Zastupitelé města Mostu schválili koupy obchodního domu Prior. Pořízení nemovitosti do městského majetku má pomoci oživit centrum města. V Prioru by mohlo být v případě úspěšných jednání multikino. Jsem velmi rád, že se daří uskutečnit dlouhodobý záměr, a to sice koupit budovu Prioru od současného vlastníka do vlastnictví statutárního města Mostu. Se společností Lesní Sportiv jednalo město dlouhodobě. Nyní našlo konečně schodu. Objekt koupí za 62 milionů korun. Budovy patří kromě přilehlého parkoviště i všechny okolní pozemky, včetně pozemního zásobovacího tunelu. Tak my, až si ten objekt kompletně převezmeme, tak první, co bude, tak necháme zpracovat diagnostický průzkum, technický vlastně té stavby jako takové. Pak by v příštím roce následovala studie využitelnosti, to znamená, ta by nám měla odpovědět, jak ty záměry se konkrétně do toho objektu vejdou, které plánujeme. No a pak by následovalo i hned na přelomu roku 2025-2026 vlastně architektonický návrh té rekonstrukce jako takové a projektová dokumentace. Stavební stav budovy není dobrý. Stáří 47 let se na stavbě již výrazně projevuje. Hlavní náplní rekonstruovaného objektu by bylo nové moderní multikino, které by oživilo a zatraktivnilo centrum. Já si myslím, že gro té budovy bude skutečně multiplex, doplněný třeba o různé kavárny, restaurace a další obchody. Potvrzuje primátor Marek Hrvol. Město jedná z provozovateli multiplexů v České republice, kteří mají o most zájem. Nynější obchodníci budou moci v Prioru zatím zůstat až do doby jeho rekonstrukce. Součástí kontraktu je i provozování stávajících nájemních vztahů. Jedná se zhruba o 21 nájemců.